To zní to hlavně. Ten je to jediný zábavný support, minimálně pro mě teda. Ty jsou málo. No. Já jsem byl zvyklý z LoLka, že jsem prostě to supportu, který jsem hrál furt. Tam jde o to, že Zenyatta prostě nemá to, co může dát Lucio, to, co může dát Messiš. Ono nemá ani escape. Ono nemá escape a to je největší nevýhoda, protože nemá žádný HPčko. Nemá escape a má 150 života. Ona je hrozně dobrá s flankerama. Má escape, taky to venčo nemá. Kdyby měla nějaký port třeba, nebo... No, přesně mít port, tak jo, tak se bude hrát, protože ona je silná, ale... Hey, what the fuck, já jsem přiletěl přes střechu. Jenom to. Já jsem čar. Healuj. Já jsem čar. Jungarta bomba mě vyšetřila a já jsem čar. Promiň, Krime, mám tu... Květky jsou dole všechny. Nebo aspoň ty, co byly vepředu. Tak koukám, máš ještě dole. Já jsem tam čárnul a zabil jsem Junkrata a pak mi tady to zabilo. Jsou právě na 90 kg. No my se tam nedostáváme, my se tady dostáváme odnazováno. Ale Odok nemá žádný HPčka. Tak já je, aspoň tady odlákám, že oni půjdou zpátky mi bránit. Piče, ale... Jděte, on je tam na tom výtahu pro ten turec, kurvený. Red minus. Už běžím, mám ultinu, když tak. A to vyslo. A to vyslo. Ultina tam je, ultina. Pozor za tebou, Tommy, pozor. Tu si mete. A tuetky jsou v té budově. Nikdo. V té budově napravo jsou tuety. To tam je zmražený tři. Hele, já jsem tady na výtahu furt schovaný, se tady krčím a čekám, než budu mít účko, jo? 8% ještě. Je tam ten prázdný. Mám mu to. Mám tě. Myslím. 5% tady budu sedět, jo? 4. Tak tam mám. 3. Polhek. Máš teleporta? Fakt nevolej. Oh, nice. Tak jsem ready, můžem? Go, klačte to, please. Nemá tam věž, tak můžeš fungovat. Au. Nice. Pěkný. Jo, to je zleva. Nemá auto, vybejstí auto na mě. No, dobré. To bylo hezký, to se mi líbilo. To bylo moc příjemný. Máš play of the game, co? No možná teďka tahle ta pitka mi to stýlne. Nebude, smí. Tyvo, pěkně ono. A to bude určitě, protože zabránila... Point. Zabránila payloadu. A tak on zase zabral point zase. No já jsem jakoby zabil lidi přímo na payloadu, víš co? Ježiš, ty není to nezbíle. Ale bránilo se, víš? Tak, to mě to dostává parále, víš, ale já jsem dal 5 lidí, ale ona dala jenom 4. Ale zabránila lidem, aby... Ale ne, to má úplně na tím blbě uvažuješ. Tam jde o to, že já jsem je sundal z toho plantu. A to je všechno. Že ty na tím musíš prostě uvažovat tak, jak to vyhodnocuje ten komp, že jo? Já nad tím asi uvažuju moc... No, právě no, jakoby komp neví, kde oni byli. Tam tam má jakoby, víš co, prior killed, 5 people on spot. Ach jo, tak no, Tracer 4 někde v piči. Ach jo. Prior? Tak já chtěl pokušat payload, že jo? Super, no tak řeknu, že do pič, ne, a nenechám mi tam sák piču bez všude. Prior? Čiž no. Nevidíš. Vylezem se tam nahoru na tu střechu a já hodím dolů účko a ty tam můžeš skočit hnedka na to. Tak tam tu zamračky, počkej. Já se tam musím nějak dostat. Když jsem teleport. Tady mám taky Runehawk a Junkrat, takže... Junkrat, ano. Tady cíle máš tam dvíč. To je tam. Počkej, já se tam dostanu hnedka nahoru. Alstra, jak
Nice. Tak jo. Do prči, jsem tam měl pas. Dostanu. No, nedostal. Já už jsem nahoře a mám ulti, tak co? Jo, tak vidíš. Já tam nějak doběhnu a co na to. No tak ale dělej, než si mě všimnou, on už je tady junkrat, já se před ním schovávám. Skočte tam. Hele, spíš ti skáču kosu, ty vole, to mi jistí. Je tady. Je to jebe, věš. No, však dobrý, už jsem tam kde vybil. Tak kurva, už byl na vole. Co to bylo za teleporter? A řekl jsem, že tohle bylo špatný. Rysuj. Aha, tam, jo, nice. Co to bylo za auto? Já nevím. On to hodil z milimetru, ty vole. Jo, no. A vím, že jsem on fire, to mi jediný, co mi zajímá. Bacha, aut kolečko asi. To je prostě z... Tak neskáme. Nestřílej! Au. Trošku přehnal, co? A dáme junkera. A teď mají ještě mesi toho dátu si na těchto. OP. Mám ty si Hegel. Já furt nevím, co to znamená, to bude. Junker je dole, za vama. Co má na Hegel? To je kous, to jsou jako všechny. No? Hegel. Já mám účko, tak já přeho bíhám. Musíš prostě Hegel, kde je prostě celá výhra celé té hry, nic jiného. To myslel, že to vždycky je, ale nevím. To tam zvražili teda, ne? Tolda. Tolda. Ty si mám teď top, na se vešky. Tolda. Play of the game. Já jsem je stunnul, žádný play of the game. Ty vole, já už jsem tady udělal žádný play of the game, vole. Ty šmej, tak šel po mě. Na dva. Jo, mě ho odpinkneš, to není baseball. Ale je. Já by to chtělo heal ball. Na to. Danke. Zuz. Na. Garšu. Já jsem tam odhodila ten Messi do tvého ulta. Na dva matře. Mám už ten tady jeden. Napravo. Jo. Tam bojím chargeovat. Pušněte to, naběhněte tam, please. Naběhněte tam, jenom je bejtněte. Jste tam? Jo. Přesně. To ušlo. Běžím. Hej, tak tohle to je asi moje nejlepší hra za Reapera ever, hej. Proč by nevím, že tam zmrazil. Oh.
A já nemyslím to poslední účko, ale každý účko, co jsem dal, bylo play of the game, tyhle. To je můj play of the game já, za Reinhardt, já zvlád, ty se smích. Cože? Jo, to je to. Oni měli Tracer? Ne, my jsme měli Tracer, to je jak tam hodila tu bombu na 4, no. Já to říkal. Takže tlustý Overwatch bažil stejně jako to musel být takový retardi, ty vole. No, no, to je dobré. Jej, ty vole, 4 Blood, 4 Dead Blossomy, vole, 14 kilů. Čest. Dobře, dobře. Škrál. Děkuju, děkuju, to jsem potřeboval slyšet. Já už jsem dál na City. Jo, taky, taky. Můžu otevřít dvě legendárky, já můžu jít spokojně. Můžu jít? Je...